Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play Deus Ex Mankind Divided a jak vidíte, nacházíme se v Golem City. Nacházíme se v Golem City, což je tedy ghetto pro augmentované na okrajích Prahy, kam jsme se dostali v minulém díle. No a potřebujeme zde najít Tibora Sokola, případně ideálně i jeho bratra. A bohužel samozřejmě nic nebude tak jednoduché, jak se zdálo. A zdá se, že tedy česká státní policie už je mu na stopě, nebo respektive byla mu na stopě a teď už ho sebrali. Zajali ho, drží ho někde, kde ho mají údajně mučit. Takže asi by bylo opravdu ideální, aby se nám povedlo k němu dostat. Tady máme Adelku. A tady máme spoustu lahví, které zdá se fungují jako světlo. Jako osvětlení. Tady máme radio dole nějaké, nepotřebuji. A neplýtvejte vodou, samozřejmě. Aha, neplýtvají vodou? No, dobře, to se trošku špatně přeloženo, ale nevadí. Tady se nám dělají nějaké stejky. Parádní krysí stejky, když to asi nebude krysa. Tohle je dost přerostlé na krysí stejky. To by byla obří krysa. Hele, není tohle to místo, které je v tom hlavním menu? Je to dost možné, co se tady děje? Co to natáčíš? Dobře. Co máme zde? Všechno to samozřejmě musíme prozkoumat. Všechno pivo musíme pobrat. To je samozřejmě prvořadý cíl naší mise. To máme něco menšího od Talosy Rakrovi, to bychom si mohli přečíst. Předtím, než se sám jakoby vyhlásil jakoby šampionem práv pro augmentované celosvětové, Talos Rakel byl naroděn do privilegované jakoby rodiny nebo páru ve Stuttgartu, vyšší střední třídy. Exceloval ve škole a byl, jak to nazval některý z jeho učitelů, velice oblíbený všemi. A bylo jakoby přirozené, že se všemi výhodami, které mu svět jakoby uložil k nohám, tenhle zlatý chlapec šel nám jakoby zdravotní školu, kde jakoby povznesl tu jeho pohádku na novou úroveň, kdy se zamiloval do studentky. A v ten okamžik, kdy ti dva doktoři jakoby dokončili školu, nemohli se prostě dočkat, až ukáží světu jejich jakoby štědrost, aby přivedli své bílé kůže a perfektní úsměvy do třetího světa a budou sdílet jejich výhody s chudými. Poté, co ztratil svou lásku a jeho končetiny v Viláma Caldera pohromě, Rucker jakoby přišel na jakoby nový cíl, řekněme, augmentace, které by ho mohly jakoby obnovit, nebo řekněme, které by mohly obnovit tu jeho, řekněme, právoplatnou nadřazenost nad zbytkem světa. OK, zdá se, že tohle je asi biologie, která není psaná, teda biografie, která není psaná Rakerem ani nikým, spíš je to někdo z druhé strany, někdo, kdo ho nemá příliš v lásce, alespoň to tak vyznívá z toho tónu. Další stránka, poslední. Jasně. Aha, to byl totiž konec. OK. Dobrá. Tak to bychom se dozvěděli něco málo o Talosi Rakerovi, což samozřejmě bude potřeba, protože se s ním máme setkat, musíme ho nějakým způsobem posoudit. Samozřejmě ideálně z osobního setkání, ale je dobré vědět o něm i něco málo předem. Tak, mrkneme se tady dvojkový základní not. Hnedka mě odhalí samozřejmě, ne? Budu to muset brát oprikou, nebo můžu rovnou? Můžu rovnou. 7 sekund. Jde mi jenom o to splnit. Nepotřebuju nějaké vedlejší mini zkušenosti za nějaké speciální nody. Od koho je to vůbec? Nevím. Anděl Barkus pro Hermanise Petrauska, se to zní tak nějak kypersky nebo řecky. Neslyšel jsem od tebe po několik dní. Jak je to na tvé straně? Měl jsem pravdu o
o té stěně, napíšu ti zpět a jakmile jakoby vypracuji zbytek toho plánu, už to nebude dlouho trvat, anděl. Mám pro tebe práci. Aha, tady je dlouhá konverzace. Ahoj Hermanisi, mám pro tebe další práci, protože kontakt uvnitř policie České republiky se rozhodl změnit pravidla naší malé hry, kterou hrajeme. Nebudu zacházet do detailů, ale výsledek je, že policie jakoby byla, dostala tip o zasilce zboží z města a teď jí mají. Aha, takže ta doktorka měla pravdu, že to policajti ukradli. Pamatuješ si ty dvě skřínky, které policie České republiky, no prostě policajti, používali u těch andělých křídel? Mám kód pro jednu z nich, je to 6123. Ale dostat se do té druhé, to bude na tobě. Naše dohoda bude stejná jako minule. Dej mi vědět, jestli jakoby bys do toho šel. Ano, ano, půjdu do toho a mám dokonce tu správnou osobu, která by pomohla. Jeho jednotka jakoby sdílí ventilační šachtu s tou druhou skřínkou. Jaké jsou šance? To je téměř příliš perfektní. Dobře, dej mi vědět, až to bude vyřešeno. OK, takže tu máme celkem důležité informace, protože tohle bude určitě ta ventilační šachta, o které mluvili. Toto budou, předpokládám, ty andělí křídla, o kterých mluvili. To znamená, že někde by tady měly být dvě ty skřínky. Kde je? To je otázka samozřejmě, kde můžou být. Jakoby k té druhé by nás tady radši za sebou zavřu. Počka, tady jsem něco nechal. No. K té jedné by nás měla dovést tato šachta. Tak tam se samozřejmě podívám. Problém ovšem je, že tady budu potřebovat jaksi respirátor, ale já teď nevím, jestli jsem si ho už pořídil nebo ne. To samozřejmě záhy zjistím. Respirátor máme. Ha! Krása, sice mi to bude stát energii, ale... Co to je? Kraftovací součástky? Dobrá. Vlezu zpět. Zhluboka dýchat, nadechnout se zpět. Obnovit si trošku energie ztracené a teď se vydáme doleva. Nevím, kam mě to dovede. Vypadá to, že naprosto nikam. Hej! To je vtip? Dá se tady vyskočit někde nahoru? Nedá. Takže jsem někde něco přehlédl. Jak je mým zvykem. No dámy a pánové, tak buď jsem tak blbý, nebo tak slepý. Ale nikde tu nic nevidím. Ani ve stěnách, ani na zemi, ani nahoře. Jakoby... Ne. Dochází mi jaksi energie. Možná, že to bylo ono, Ty kraftovací součástky, možná, že to je vše. Něco mi říká, že ne, a něco mi říká, že jsem prostě slepý. Každopádně jsem tam nic nikde neviděl a nenašel. Takže budu muset najít tu druhou skřínku a vyřešit tu druhou skřínku. Co máme tady, hoši? Policie, civilistům vstup zakázán. Něco mi říká, že bych se tam mohl mrknout. Jenom nahlédnu. Bezpečnostní opatření 5. Dobrá, tak tam se jen tak nepodívám. Můžu se tady podívat? Ale mohl bych se podívat. Dokonce. Bude vám příliš vadit? Nebude jít. Ticho. Jako stín, jako nehybný stín. Nikdo mě neviděl, nikdo mě neslyšel. Spacák, můžu si říct spacák? Nemůžu, ale můžu. Já bych rád viděl někam výše. Dobrá, prachy, to je sice pěkné, ale počítač, to by mohlo být zajímavé. Hackování 2. Mám tam i heslo, ale heslo nevím. Tady bych se rád podíval, protože to vypadá teoreticky velice zajímavě, nádějně. Samozřejmě další kastovací součástky. Já se musím podívat totiž, já jsem měl totiž chvíli divný pocit,
že ty kraftovací součástky, že mají nějaký jakoby strop, kolik jich můžete sebrat a více už jich nejde sebrat. Musím to stále sledovat, takže mám 615 a uvidíme 615 a teď 625, dobrá, tak zatím to jde, zatím je tady sbírám. Zatím je tady klid, i na hajzlíku. Máme tady nějaké to PDF-ko. Uvidíme, jestli tam bude něco zajímavého. Daniel Dobijáš, od Anděla Barkusel. O něm jsme slyšeli. Hej, udělal jsem malou zkoušku testovací minulou noc a měl si pravdu. Ventilační šafta vede přímo do té skladové místnosti? Ta skřínka si jakoby přímo žádoní o to, aby byla vyprázdněna. Pokud to vyjde, budeme mít dost, abychom vydrželi další 2 měsíce. I když si Galois vezme svůj příděl, nebo svou část, anděl. Tak to jsem opravdu tak slepý, protože opravdu jsem tam nikde nic neviděl. Možná ovšem, že mluvili o tomto, nikoli o... Tady budu potřebovat nějaké ty bedínky, či 2, či 5. Pojď, Berno. Musíš pěkně dovnitř. Už tě téměř mám. Projdeš? Já myslím, že... A! Pojď. Já ti věřím, že se tady dostaneš. Ještě kousek. Zatím to vypadá, že je ten kravál nějak neláká. Ne, ono se tady totiž strašně... No, už je to nacentrováno. Nemůžu si dovolit... Aha, ono nejde. Nejde se pohnout dozadu, když... Ne, myslím, že to asi neprojde. To asi neprojde, pokud ano, tak... Co tohle? Tohle by tam mohlo takhle tímto způsobem vlézt? Ačkoliv to ovládání je trošku podivné někdy. Tak, to bychom měli jednu. Tam je druhá, ale tam... Tam už jsou... pozor. Tam už bych byl příliš blízko, tam... Ale já to zkusím. Fuh. Tak, pojďme tam šopnout druhou. O, kde jsem se teleportoval? Ne, hlavně se... Teď se... dobrá. Uf. Bohužel jsou trošku nasměrované jinak, než bych potřeboval. Já bych potřeboval, aby byly... Au! Aha, OK, tak já jsem myslel, že budu chytrý, když budu používat ty krabice, jenomže zdá se, že jsou samozřejmě vodivé. Takže tohle mi vůbec, ale vůbec nepomůže, protože mi to zabije, samozřejmě. Takže leda to nějak přesprintovat. Aha, OK, tak... Dobrá, to asi nebyl dobrý nápad. Já myslel, že když vyskočím nahoru, že budu v bezpečí, že budu zachráněn. Nebudu v bezpečí, nebudu zachráněn. Takže zase hodinový loading a pokus číslo 2, dámy a pánové. Mě by zajímalo, jestli tam existuje nějaká augmentace, která vás ochrání před elektřinou. Rád bych stoupl vzhůru. Ono totiž problém, že to vypadá, že tam se nikde snad nedá jít ani. Tam prostě nahoru jsem skočil a nic se nestalo, dole tady nejde jít, doleva tam taky nic není. Aha. No vida. Prohledáme si lékárničku, vezmeme si nějaký biosel. Užitečné. Budou tu nějací hajzlíci? Ne, vypadá to, že to je relativně čisté, je tu spousta zásob tedy. To je pravda. Neuropozín. Můžu i vypnout tu elektřinu, krása. Pš. Žádné pípání nechci slyšet. To jsou ty dveře, před kterými stál ten fízl. A opravdu je to tady prázdné, takže tady se bude jenom krásně lootovat. Krásně, aha. 6123, já přece mám ten kód od ní. To ovšem znamená, že... Kde je ta druhá, ale?
pozor. Vždycky ty zbraňové skříně vždycky málem je minu, málem je přehlédnu. Beru všechno. No dobře, tak beru téměř všechno, na co má místo. Co je tohle tedy? Že by sniperka, nebo to byla battle rifle? No, z toho by mohla být skvělá zbraň s tlumičem. To by mohla být parádní zbraň. Zabírá spoustu místa, ale já myslím, že bude brzy na čase získat tu augmentaci, která rozšiřuje inventář, a nebo najít nějaké místo, kde bych prodal hromady toho chlastu, který mám. To by bylo možná asi lepší řešení toho problému, než plýtvat teďka praxi z vody. Ještě něco? Zdá se, že nic. To hlavní byla asi pravděpodobně ta zbraňová skřínka. Dobrá, to bychom tady měli. Já radši se budu plížit, pokud možno, ať tady nevystraším toho frajera. No a to je víceméně vše. Takže tohle je ta první skřínka. Jak, aha, jasně, takže tohle jsou dvě jakoby možná blízko u sebe pravděpodobně. Že... Protože když vidíte, tady je kód s klíčem, tady je kód s klíčem. Já jsem ten jeden kód měl, což bylo řečeno v těch PDFkách. A k té druhé, že se dá dostat přes ty ventilační šachty, což jsem udělal, další neuropozín. Takže dobrá, tak to mám obě, tak to je krása. Teď se můžu bezpečně navíc dostat zpět. Zdraví se mi regen obnovilo. Ale stále nejsem v bezpečí úplném, protože a poněvadž tam je ten další fízlík. A máme to za sebou, dámy a pánové. Máme to za sebou. Úspěšně se mi povedlo vykrást policejní skříž. A z toho mám samozřejmě velkou radost. Tak. Čili tady jsem to prozkoumal, tuto část. Tady jsem se dozvěděl o tom. Tak a teď ta... Narrows, čili tady se jde tam, kam potřebuji jít. Respektive nahlédnu tady o kousek výše, jenom tak jakoby nahlédnu, co by se tady dalo najít. A pak se vydáme tedy tam, kam se vydat máme. Já bych hlavně potřeboval najít někoho, kdo ode mě odkoupí nějaké věci. Tady máme nějakou další ventilačku. A jak vidíte, tohle je další vstup možný, jak se dostat do té místnosti. Opravdu mnoho způsobů, jak se dostat kam potřebujete. To je tedy fajn. Neviděl jsi mě, že odtama lezu. Neviděl jsi mě. Já bych rád našel nějakého obchodníka. Doufám, že tady nějací vůbec jsou, protože to se mi vůbec nelíbí. Tady máme někoho. Jak se tam ovšem dostanu? To asi nepůjde jen tak. Tady nějaké schody. Když se podívám do dvojky, tak ty schody by teoreticky... Sakra. Já jsem na čtyřce. A... Tady to není ale propojené. Na pětce nemáme... Tady máme na šestce nějakého obchodníka, potom sakra. To je všechno strašně daleko. Vypl jsem nějaký plyn někde. Otázka je kde. Já už asi vím kde, ale teď už je mi to úplně jedno. Protože už to mám vše vyřešeno. Teď jsem kde? Teď jsem myslím zpět. Zpět v úvodu. Když půjdu sem a podívám se na mapu, pomůže mi to? Nepomůže, já bych se potřeboval dostat zde. Ale zdá se, že cesta tam nebude... pozor. Tady můžu získat nějaké mini kraftovací součástky, ale nedostanu se tam na tu druhou stranu. Doprava, držet se doprava, stále se držet doprava. Market.
býval to market. Teď je to sklad policajtu. To je průser. Já se tam chci dostat. No dámy a pánové, budeme muset vydržet prozatím s plným inventářem. Uložíme si hru samozřejmě na rychlovku. Po častějším používání quick saveu, samozřejmě jako vždy. Jednou za čas je potřeba safenout normálně. Tam dole nic není. Tohle tedy slouží pouze jako ventilačka, kterou bych se pravděpodobně mohl dostat tam. To je dobré vědět. Dělám si mentální poznámku. Já ne, to byl asi někdo jiný. Tady další cesta, předpokládám. Ano, další cesta. Naboje do desítky. Tohle okno nejde otevřít jako ty předchozí. A to je vše zde. Chili. Mluvíš o mě zase opět? No čili, tady asi nemám jinou možnost, než zkusit savenout hru a zkusit si s ním promluvit, jenom tak pro zajímavost. No one gets in the Narrows without the proper authorization, and you do not have it. Co když mám? That's a catchy name for, what, a makeshift staging area for your Golem City op? Aren't you a smart one? Nedraždí Hasa, nedraždí Hada bosou nohou. Keep moving, or I'll make sure you regret it. Podplatit. Vypadá jako podplatitelný fízl. Tady tihle by měli být. Ti v Golem City znějí jako, že by... Ale proč? Proč utrácet peníze, když tady mám dvě cesty, kterými by se mi to mělo pomoci tam dostat? Pomocí kterých bych se tam měl dostat. Třeba tudy například. Proč to neskusit? Doufám, že mě nevidí, doufám, že je slepý. A má velice omezený dohled. No a vida. Ha. Idiot. A mám to zdarma. Hlavně neřvi u toho. Říkám, neřvi u toho. Šišmaria. To není neřvi. Jsi neuposlechl můj rozkaz. No. Taktická brokovnice, plný inventář. A tady máme něco. Máte hlasité zámky, chlapky. Chlapky, chlapy. Tam bude nahoře nějaké věci, že? Já vstanu. Na vteřinku vstanu. Kraftovací součástky, nějaké ty náboje průrazné, náboje do snajperky. Náboje do revolveru, na to už nemám místo. A tady je těch zbraní. A vybavení. A všeho možného. Smart vize. Tady máme frajera, tady máme někoho, tady, tady máme spoustu. To... Bude velice zajímavé ještě. Toho bych si ideálně nemusel vůbec všímat. Tam toho frajera. Takže to tak taky udělám. Nebudu si ho vůbec všímat. Tak a teď kudy tudy. Tohle nejsou žádné dveře. Dveře máme zde. A vida? Hey, brother. Watch it. The cops are everywhere today. I noticed that. Are you Tibor? Yes, you're late, Interpol. Tak tady tě máme. Žiješ? Vypadáš zdravě. You hacked my computer. Why? Proč asi? Snažil jsem se tě najít. It doesn't matter. You know I can't help you. It's too dangerous now. Musí tady být něco, co bychom mohli udělat. Možná si můžu promluvit s policajty.
aby tě propustili. Měli jsme dohodu, Sokole. Měl bys dodržet svou část dohody. Dokážu tě odsud dostat. Nevím, jestli bych mu tohle měl slibovat. Aby to neskončilo špatně. Pro něj a pro celou jeho rodinu. Tibor, I can get you out of here. Pokusím se. They go back to my housing unit and take me again. And what if you're not there? No, no. Please, that will just make it worse. They know who I am, they went after my family. Interpol has promised to get you and your family out of here to safety. Safety? There is no safety, only tyrants who prey on the weak. Kámo, je tady policajt za rohem. Alright, Tibor, listen. I understand why you can't come with me, but I still need to get to Rucker. Or what happened to you and your family today will happen to others. I'll smooth it over with Interpol. Is there any other way you can help me? There's a man, a smuggler. No, nie musím slyšel. He imports items for Talos. Neuropozine, whiskey. He could get you in, but you'd have to do him a favor. No, jistě. He likes favor. Něco za něco, jako vždy. Something. Any other ideas? My keycard to get to Ark territory is gone. One of the cops took it. Probably still has it on him. Thanks, I'll look into it. By the way, on my computer, who was warning me? No. Some guy named Old Blue Eye. Tvůj bracha, to vypadalo, že to byl ten jeho bracha? Ten Dušan? No. No, jasně. Listen. Dušan, my brother. Ne. Asi ne tím pádem, když... No jasně, to bylo asi jakoby brother, ne jako bracho jako bratře, ale bracho bracho jako takhle jakoby mezi kamarády. Why am I not surprised? He's just looking after his family. Besides, it's not a complete wash. He gave me some options on how to get into Arkham. No. Well, just be careful, Tintin. This asshole obviously can't be trusted. Let me know when you're in. No tak teď začnou problémy, Máme tady vedlejší možnost, aby nám mohla pomoct. Získat Tiborovu kartu. Jeden z policajtů, kteří ho jakoby zmátili a unesli, řekněme, mu zabral kartu, která by mě mohla dostat do Ark teritoria. Pokud bych našel toho policajta, možná, že bych ji mohl získat. Někde v market na tržišti. Osvobodit Dušana. Tibor mě požádal, bych našel a osvobodil Dušana, pokud budu moci. Budu se muset rozhodnout, jak tohle zahrát. A Tibor mi také řekl o místním kupci v překupníkovi Louis Galoasovi, který pašuje předměty pro Rakra. Pokud si s ním promluvím, možná by ho mohl promluvit, aby propašoval mě. Opět na tržišti. No tržiště, to je fajn, protože na tržiště potřebuji. Teda na nějaké skutečné tržiště, kde bych mohl najít nějaké věci. Předpokládám, že tady tohle asi nebude tvůj bratr. To vypadalo celkem ženský. Haló, nejsi Dušan? Dušané. Haló. Fízl. Tady bych se neměl příliš potulovat a asi bych měl zmizet. Tohle vypadá jako nějaké další skladiště teoreticky. Jen tak, pro zajímavost. Dvojka, Ten dupe někde pode mnou, že? Ten není tady. Co pak máme tady? Kraftovací součástky, jak? Jako všude. A vyda, a nepotřebujeme ani žádný hacking. Ovšem tady už by se možná hodil. Nevím proč. Bezpečnostní pětka. Aha, zbraně. Nemám místo v inventáři stejně, nábojů mám dost. Kam pak mě dovede toto? Tady bych asi jenom narychlo nakouknu. Že by tohle byl Dušan? Opatrně. A sakra. Teoreticky bych mohl rychle hru zkusit uložit.
seskočit rychle dolů a podívat se, jestli to není třeba Dušan. Dušane! Je to Dušan! Hey. How about you deal with these cops first, okay? Then we can talk. Jistě, jistě. Neutralizovat policajty. 4 a jeden z nich má ten exoskeleton. No, tak to dopadne krásně. Už. Tady končí veškerá sranda. Jenom to tak, no, myslím si, že tohle muší bodnutí ten exoskeleton žádným způsobem neprorazí, nezničí, nepoškodí, takže, ale aspoň vím, kde je Dušan. Já myslel, že to bude mnohem složitější ho najít, ale teď bude mnohem složitější se k němu dostat. Zkusím to ještě jednou tedy. Problém je, že oni samozřejmě hnedka, když jednoho sundám, tak to uvidí, uslyší a tak dále a tak dále. Problém taky je, že mají dobrý zrak opravdu. Že mají opravdu dobrý zrak. Takže zkusím ještě. Zkusím ještě toto. Wow, vy můžete sundat i toho exoskeleto nějaká? Ne, to si akorát polámete ruce, ale snaha se cení. Dobrá, no, tak to bude zajímavé, to bude zajímavé. Já myslím, že tam byla někde nějaká augmentace, která vám snad umožňovala ty exoskeleto nějakým způsobem vyřadit z provozu, ale na to asi jen tak nepřijdu. Nebylo to snad instant takedown? No to je sice ono, ale ne to, co mám přímo na mysli. Někde tady prostě bylo něco takového. Možná, že to bylo ale někde v těch pokročilých augmentacích. Typhoon, ne. Peps, ne. Určitě ne. Remote hacking, Tesla, Nanoblade, ne. To jsou reflexy, to je ten Typhoon. To brnění, štít, nohy, ovládání zbraní, to také nebude ano, tohle je všechno hackování, tohle je všechno zdraví, no, dal bych ruku do ohně za to, že to tady opravdu někde bylo. Že to tady opravdu někde bylo, ale prostě teď už to samozřejmě nikde nenajdu. To je všechno jenom označování cílu. Není to opravdu ono, tohle vám samozřejmě jenom umožní zvedat těžké předměty. Ne, tohle také ne. Takže asi prostě si to pletu s nějakou jinou hrou, ale prostě nevím, měl jsem prostě pocit, že 100% to tady je, že to tady 100% někde bylo. A teď už to tady není. Zmizelo to. Takže tímto způsobem to asi nevyřeším, žádnou augmentaci. Takže odstranit se nedá potichu, nedá se odstranit. Dobrá, už mě viděli. Tady bych vám tam hodil nějaký granátek třeba. Nemám ho aktivovaný. Kolik vás tu je a jak to tady vypadá mimochodem? A nebo by se to dalo vyřešit i tímto způsobem? Když se zbavím toho zmetka, no toho se nezbavím, ale... Ne, s těmi normálními si samozřejmě poradíte, ale s tím exoskeletonem toho nejde sejmout zbraněma, toho nejde sejmout tichým takedownem. Čili to asi jenom nějaký raketomet nebo něco takového, jinak ho asi nesejmete. Těžko říct. Každopádně, dámy a pánové, to bude vše pro tento díl. Já vám všem mnohokrát děkuji za pozornost, mějte se hezky, no a brzy zase na viděnou, naslyšenou.